krásnou neděli. Ve středu nám začala postní doba. Doba příprav na nejdůležitější křesťanské svátky, na Velikonoce. A my jsme dnes slyšeli dva velmi známé příběhy. Ten první, hned prvním čtení ze Starého zákona, je o potopě světa. A ten druhý v Evangeliu o tom, jak Ježíš odchází na poušť, aby se připravil na důležitou událost ve svém životě. A možná si řeknete, jak tyhle ty dva příběhy spolu souvisí. Jak dlouho pršelo, aby byla očištěná země ode všeho špatného? 40 dní. Jak dlouho se připravuje Ježíš na to, že bude nějaká důležitá změna v jeho životě? 40 dní. Ta 40 je symbolické číslo, které v Biblii vyjadřuje změnu anebo přípravu na něco opravdu velmi důležitého. A jak dlouho trvá postní doba před Velikonocemi? 40 dní. Máme 40 dní na to, abychom něco ve svém životě změnili, abychom se připravili na něco důležitého. A jak? Na to, že očistíme sebe, svoje myšlenky, to, co chceme, ode všeho, co vlastně nepotřebujeme. Někdy totiž se necháváme zlákat jednoduchými, lákavými nabídkami. Někdy chceme něco, co považujeme za velmi důležité, ale ve skutečnosti to tak důležité není. Někdy se trápíme nad tím, co si o nás myslí druhý lidé. Někdy se snažíme být něčím, kým ve skutečnosti nejsme. Snažme se to změnit. Máme na to 40 dní. Tak krásnou postní dobu. Ahoj.